Dobrý den dámy a pánové vítejte u další lekce intenzivního kurzu. Zdraví vás Jana z iLearn Czech a teď bude naše téma Vánoce už jsme řekli, že Vánoce jsou v prosinci jsou 24. Až 26. prosince. Konkrétně tento den se jmenuje Štědrý den. A potom je Štědrý večer. Ten den večer se jmenuje Štědrý večer. 25. prosince je potom Boží hod Vánoční a 26. prosince je Štěpán, to jsou další svátky vánoční, ale pro většinu lidí je důležitý tenhle den. Tak před Vánoci je Advent. To je období jeden měsíc, kdy se lidé už připravují a těší. Na Vánoce zapalují například svíčky, můžou mít doma takzvaný adventní věnec, taky asi nakupují dárky a možná už pečou cukroví. Tak já to napíšu, že lidé nakupují dárky. Nebo možná můžou sami dělat dárky, a dárky potom taky zabalujeme. Dárky musíte zabalit, a potom, když někdo dárek dostane, takže vy dáte dárek a druhý člověk dostane dárek a on ho potom rozbalí. Tak to jsou slova, která potřebujete se slovem dárek. A dárky najdete pod stromečkem, takže vánoční stromeček. To je obvykle asi borovice. Ale může to být taky jedle nebo jedlička, borovička, anebo smrk, smrček. Zkrátka nějaký takzvaný jehličnatý strom. No a vánoční stromeček musíme zdobit. No a to, co je na vánočním stromečku, tak pozor, rusky mluvící, to nejsou hračky. Hračky mají děti, hrají si s nimi, ale na stromečku jsou takzvané ozdoby. A na stromečku jsou taky nějaká světla nebo světílka nebo možná žárovičky. Možná, že někdo má na stromečku taky svíčky, které můžete najít na adventním věnci, ale myslím, že dnes normálně máme elektrická světýlka. Tak, takže pod stromečkem najdete dárky. No a jaké jídlo máme na Vánoce? Tak já už jsem řekla, že máme takzvané cukroví. Cukroví to jsou takové malé sladké kousky. Takže co děláme? Pečeme cukroví. Infinitiv je péct cukroví. No, a samozřejmě ho potom taky jíme, ale myslím, že to sem psát nemusím. Cukrový je slovo, které opravdu používáme jenom na Vánoce. Když si koupíte něco v obchodě jindy, tak to možná bude nazvané sušenky nebo sladkosti, ale slovo cukrový se normálně používá na Vánoce. Tak další důležitá část Vánoc je takzvaná štědrovečerní večeře. To znamená ta slavnostní večeře, která je štědrý večer. Tak a co to je? Je to obvykle smažený kapr. Kapr je ryba, ale když Lidé nemají rádi kapra, tak můžou mít nějaký jiný řízek. To znamená, možná kuřecí řízek nebo vepřový řízek. K tomu je bramborový salát. To je něco, jako máte v Rusku nebo v Ukrajině, v Bělorusku v rusky mluvících zemích, salát Olivia. Je to něco podobného. Recepty můžou být různé v každé rodině. A k tomu nebo předtím je také polévka. A například v mé rodině je hrachová polévka. Ale v některých jiných rodinách mají rybí polévku. Samozřejmě je možné, že některé rodiny mají svoje tradice. A mluví se o tom, že ještě jedno takové vegetariánské jídlo na Vánoce je Kuba, ale o tom vám nemůžu říct nic víc, protože jsem to nikdy nejedla. Tak, a ještě na něco jsem zapomněla. A, ah, ano, zapomněla. Zapomněla jsem na jednu důležitou věc. A sice, že dárky podle tradice nosí Ježíšek, ne Santa Klaus, ne děda Mraz nebo někdo další, ale Ježíšek. Ježíšek to znamená jako malý Ježíš, jako dítě Ježíš. Ale vlastně Ježíšek je neviditelný, nemůžeme ho vidět, a takový signál, že Ježíšek už přinesl, Dárky je, že zazvoní zvoneček. Například sedíme v kuchyni, jíme večerní večeři a potom z obývacího pokoje zazvoní zvoneček. A to znamená, že už můžeme jít ke stromečku a můžeme rozbalovat dárky. Je to něco, pro děti samozřejmě, ale e, taková je tradice. Je pravda, že dnes v televizi vypadá Ježíšek často jako Santa Claus, ale tradičně není vidět. Je to takové kouzlo. Kouzlo Vánoc taky můžeme říct. Na Vánoce lidé taky často poslouchají nebo dokonce sami zpívají koledy. Koledy to jsou vánoční písně, písničky o Ježíškovi, o tom, že se narodil v Betlémě, anebo o Vánocích. A Dál můžete také jít do kostela. Jít na půlnoční do kostela. A možná na půlnoční nepůjdou jenom lidé, kteří jsou věřící kteří věří v Boha, ale půjdou tam i lidé, kteří tam chtějí poslouchat krásnou hudbu. Takže bohoslužba nebo taky mše a konkrétně ta půlnoční je takzvaná rybová mše. Autor byl Jakub Jan Ryba, myslím. Takže člověk, který se jmenoval Ryba, napsal Mši. Složil Mši. No, myslím, že už by to mohlo stačit. Možná ještě jedno slovo, a to je pohádky. Na Vánoce můžete vidět v televizi mnoho pohádek a takových filmů, které se opakujou, které jsou spojené s vánoci. a také můžou lidé na vánoce mít ještě nějaké svoje tradice a nebo zvyky. Takže jedna taková populární pohádka na vánoce je tři oříšky pro popelku. Ale také můžete často vidět v televizi ruskou pohádku Mrazík. Dříve byla tradičně na Silvestra, na Nový rok, ale dnes může být i jindy. A takové zvyky jsou například, že rozkrojíte jablko nebo na vodu dáváte takové malé svíčky v oříškách nebo děláte další věci, protože chcete vědět, jaká bude vaše budoucnost. To jsou takové tradice z minulosti. Ale já myslím, že už to stačí. Určitě se k tématu Vánoce ještě vrátíme, nebo vy můžete na internetu najít mnoho dalších informací a taky fotografií a videí no a teď si řekneme něco o silvestru a novém roce takže další video a nezapomeňte lajkovat a sdílet děkuju